Hey, how are you? It's nice to see you. Bienvenue au lycée Sleske. Somos un instituto familiar. Wir nasche Schulkinder gelernt sind. So gehen Sie mit und sehen Sie mit uns an, wie es bei uns aussieht. Takže ještě jednou. Vítejte na Sleském gymnáziu. Jsme rodinné gymnázium a učitelé se nám studentům plně věnují. Pojďte se podívat, jak to u nás vypadá. Jako všeobecné gymnázium se věnujeme většině oborů lidského vědění. Od chemie přes fyziku, informatiku, biologii až po jazyky. Studujeme angličtinu, němčinu, francouzštinu, ruštinu a španělštinu. Na výuku jazyků klademe velký důraz, o čemž svědčí i počet úspěšně získaných certifikátů různých úrovní. Rozhodně nesedíme jen v lavicích, ale aktivně se hýbeme v tělocvičně i v posilovně. Možná i pro vás bude naše škola dobrým startem do života. Těšíme se na vás. Teď natáčíš. A teď máš nebezpečná. Je nebezpečná. Je to ok.